Kočičko. Yeah. Toto tam je. Toto tam je, kočko, co? Poďako. Kočičko. Kočičko, no kuk. No co pak tam děláš ty? No co pak tam děláš? Co? Co, kočko? Kočičko. Poďako. Co pak? Je tam mamča. Je tam mamča. Je tam maminka, co? Ups. Upsi. Prasátko moje malý. Teď se ještě v tom vyválíš, kočko. Poďoko.